Pokud nemáte dost peněz a nevíte co, koukněte se do nabídky Colt. Tam se vždycky něco najde. Bude to levný, použitelný, velice slušně vyrobený nůž, jako je tenhle ten. Pevný. Příjemně kompaktní nůž. Řekl bych, že s atraktivní čepelí, zatraktivňuje ji to falešní ostří z vrchu. Pěkný bolstry, hezký dřevo. V Coltu mají vkus. To neříkám poprvé.